Hezké odpoledne vám všem, já vás vítám na slavnosti vyhlášení z literární soutěže Na periferii v srdci, kterou uspořádal Jeden svět Třinec ve spolupráci s městskou knihovnou Třinec. Pokud nevíte, co je Jeden svět, tak Jeden svět je mezinárodní festival dokumentárních filmů o lidských právech. Region, který je tady, tak je asi dost svébytný. A i když jako vlastně něco podobného je v Ústí, kde jsem nějakou dobu žil, a proto mi je to tady jako blízký, tak samozřejmě o místním regionu vím vlastně nic. Ale tak četl se mi to dobře a plus jako velký beru, že slohové práce tvořily asi polovinu, což je pro mě jako docela fajn. Ten zbytek měl nějakou uměleckou snahu. První kategorie. Jak jsem říkal, sešly se čtyři příspěvky a téhle kategorie se objevil ten jeden kluk, kterého bych sem k nám pozval, protože držitelem získal uznání poroty. Je to Vojtěch Džadek. Gratuluju. Kateřina Balcárová. Je tady Kateřina? Gratuluji. Kateřina nás překvapila svou vyspělostí a tím, jak ten text byl napsaný, cítila se do role kluka. Takže vlastně jsme měli takové dva a nebyl to kluk reaký, byl to hokejista, který hraje NHL a vrací se po dlouhé době sem do Bystřice. A myslím si, že to bylo velmi, velmi pěkně zpracované. Náhod byl takový, že mě zaujalo hodně, jaké to je, když vlastně slavný člověk se žije do normálního člověka a vrací se po dlouhé době domů. Mm-hmm. Že i vlastně ten slavný člověk je vlastně normální. Tak jo. Děkuju. Děkujeme. Určitě se příště zase přihlás. Ano. A tohle je pro tebe. Ano, prosím opatrně, kolem vyspadá na expozice nestabilní. Tak děkujeme za účast. Opravdu dlouho, několik posledních dní rozhodovali o tom, jak to nakonec dopadlo. A bylo to docela těžké rozhodování, protože každý po roce nebude znamenat. Vezmeme to u konce třetího místa? Ano. Ano, samozřejmě. Ano, gratuluji. Adéla nás gratuluji, Lauro. Tak, prosím. Vítězkou se stala Markéta Masárová. Gratuluji, Markéta. Děkuji. Ještě to máte dítě, pogratuluji. Děkuji, ještě nevíte, kde mám. Já bych se chtěl zeptat, Markéta. Kdy ten text vznikl, nebo kdy jsi ho psala? Jak dlouho před tu závěrkou? Nás to bude zajímat. Jak dlouho? Asi týden? Možná pět dní, tak nějak. Vlastně to vzniklo tak, že jsem stál na zastávce a viděla jsem lidi a napsala jsem to. Děkujeme za účast. Pak bych sem pozval Andreu Herbánskou. Je tady. Chvíle.
Děkujeme. A děkuji. Jsi svým otřinci. Kdyby mi bylo náct, pošlu příspěvek do soutěže, protože odzbrojící jsou vždycky fakta. Otřinci mají řeku, co se jmenuje Olše. Je to podobné jako třeba hora, co se jmenuje Smrk a je v Jizerských horách. Třinec má více jak 36, čerpal jsem z Wikipedie. Třinec má více jak 36 tisíc obyvatel, z toho téměř 6 tisíc v železárnách. Historie v datech uvedená na Wikipedii začíná větou: v roce 1839 byla založena Třinecká huť. Až o 12 let později vzniká první třinecká škola. Malotřídka. Třinec patří k nejreligióznějším městům ČR. K nějakému náboženství se přihlásilo 60,5% obyvatel, píší na Wikipedii. Aktivní jsou zde svědci Jehovovi. Průmysl je hutnický a potravinářský. Na návštěvě Třince jsem viděl nad Olší ledňáčka.